Strana 18 před třetím cvičením je závěrečný žlutý rámeček, který nám představuje ještě náročnější ty příkladu na pamětné sčítání a očítání. 242 314 plus 123 000. Uhum, budu přičítat pouze 100 000, 10 000 a 1000 postupně. A tady stovky, desítky a jednotky opíši. Takže... 300 tisíc, to je 200 tisíc, plus ten 100 tisíc, tady mám těch 300 tisíc, 40 tisíc, plus 20 tisíc, 60 tisíc, 2 tisíce, plus 3 tisíce, 5 tisíc a obsáno 314, 365 314. Odčítám 365 314 minus 123 tisíc. Opět otečítám 100 tisíce, 10 tisíce a tisíce, stovky, desítky a jednotky. Přepisuji tak, 300 tisíc minus 100 000, 200 tisíc, 60 tisíc minus 20 tisíc, 40 tisíc, 5 tisíc minus 3 tisíce rovná se 2 a těch 314, takže 242 314. Tady je nejtěžší asi zorientovat se, které ty řády patří k sobě. Tak, jdeme počítat, přečteme si zadání, přečtěte na hlas a vypočítejte. Tak, hodně na hlas. 547 000, 560 minus 236 tisíc. Počítám na hlas. 500 tisíc minus 200 tisíc, 300 tisíc, 40 tisíc minus 30 tisíc, 10 tisíc, 7 tisíc minus 6 tisíc, taky jenom tisíc a tohle přepisu 560, celý výsledek 311 560. Já bych si tam mohl dělat tečky, jak to počítám, abych v tom měl přehled. 368 726 plus 311 tisíc. 300 tisíc plus 300 tisíc, 600 tisíc, hele a hned to je přehlednější, 60 tisíc plus 10 000, 70 000, 8 000 plus 1 000, 9 726, 726, 679 726. To mi jde, já to ještě jednou vyzkouším. 982 173 minus 471 tisíc, Tak, 900 000 minus 400, to je 500 800 minus 80, ne 800, 80 minus 70, 10 000, 2000 minus 1000, takhle 173, 173. Tak a ještě jeden, takhle nahlas a potom už budete počítat vy. 786 467 minus 452 000, takže Nejdřív 100 000, teh je, je 700, minus 400, 300, 80, minus 50, 30, 6, minus 2, 4... A 467, 467, 334, 467. A teďka už jste dlouho poslouchali, a teď budete počítat vy. Tužka, papír, přerušit video a počítat, prosím. Tak jste si zase video, abyste se podívali na řešení tady si to nejdříve opravdu poctivě zkontroluji. Dobře, hlásím výsledky, dívejte se na svůj papír. Tak, UB, 257 451, 779 189, 572 567, 768 786, Cčko, 758 121, 443 813, 756 123 a poslední příklad 331 571. Tak tohle to napočítání možná není ani tak těžké, jako na orientaci v těch velkých číslech, aby jsme 100 tisíce přičetli nebo odečetli k sobě 10 tisíce a ty tisíce. Hm? Tak, ale vy jste to měli správně.